Takže mám tady Dana Vlta u telefonu. Daní, dneska rozhovor v Dubči, kde jsme právě zvítězili v turnaji Slava Cup. Hodnocení tvoje bude jaký? No, já jsem rád, že ten turnaj byl a že měl nějakou kvalitu, že jsme poslali do hry ty hráče, který mohli, byli zdraví a nebo nebyli někde mimo, takže jsme vyzkoušeli všechny, rozdělili jsme to na dvě mužstva, jedno ráno, jedno odpoledne, a to ranní mužstvo se to trošičku zbytečně zkomplikovalo, protože ten zápas se vyvíjel jednoznačně, pak jsme se nechali dát kontaktní gól a v úvozovkách z toho mohlo být trochu drama, což bylo zbytečný, mých očích, měli jsme to zvládnout líp. A odpoledne jsme to sestavili tak, že jsme měli většinu mladých hráčů, chtěl jsem vědět pohromadě, jak si poradili s přeborovým mužstvem ze Střešovicema, který ještě v tom semifinále výrazně porazili Podolí. A kromě jednoho hloupého našeho zaváhání, když jsme dostali gól, si myslím, že to bylo plně v naší režii, a odehráli jsme velmi dobrý utkání se spoustou gólů a můžu klukům jenom poděkovat. Jsme v přípravě poměrně perní a zvládli to na jedničku. Kuriozita tohle turnaje je, že my jsme se zúčastnili všech šesti ročníků a v prvních čtyřech jsme skončili vždycky druzí, takže teďka jsme nastartovali vítěznou lineu. No tak já doufám, já jako největší náš problém těch posledních let nebo těch prvních čtyř bylo to, že nás bylo strašně málo. Bylo to o týden dřív, kluci měli různě ještě dovolený a scházeli jsme se a dokonce jsme museli někdy třeba vypůjčovat nějaký hráči, kteří u nás dřív hráli, a prostě nebylo to úplně ono. Jak loni, tak zejména letos už prostě díky tomu širokému kádru jsme to mohli rozdělit na ty dva zápasy, aby jsme hráli plnohodnotně, a myslím, že takhle by to mělo být, tak jsme to zvládli a bylo to v pořádku. My jsme měli dva první těžký zápasy v přípravě, vlastně dva divizní týmy, Kladno a Hořovice. Teď jsme teda narazili na dva papírové, řekl bych, buď srovnatelný nebo slabší týmy. Takže jak ty to hodnotíš, ten začátek těch zápasových přípravy? Já si myslím, že Kladno bylo samozřejmě na naše síly, protože to nebylo to Kladno, s kterým jsme se domlouvali, bylo to Kladno poslední o 5-6 hráčů z ČFL a Folprechta, který samozřejmě má kvalitu ještě možná vejš, což bylo nás prostě hodně objektivně a bylo by smutný, kdyby nebylo. A ve středu se s Hořovicema se hráli perfektní zápas, jako za mě, akorát tomu chyběla jediná věc, a to byly branky, které jsme nedávali. Protože byť i soupeř měl zejména ze standardních situací nějaké své šance, tak my jsme chodili sami na bránu, akorát prostě koncovka nás zklamala. Ale přesto jsme tam protočili všechny hráče v přípravě, což proti diviznímu soupeři je v pořádku a nikdo, dá se říct, nesklamal. Takže i tak kromě výsledků jako velká spokojenost s zápasem. Ještě k dnešnímu turnaji, jakou myslíš, že tady odvedli práci pořadatelé, za mě fantastickou, mělo, něco k tomu? Mělo to perfektní atmosféru, vybrali nějaký peníze, myslím si, že to bylo perfektní, že prostě samozřejmě se všichni pobavili a padalo hodně branek a myslím, že všichni můžou být spokojení. Náš tým každopádně nelení, ještě poslední to musím zmínit, že vlastně ty jsi naordinoval zítra tréninkový den. Je to tak, my to chceme trošku změnit, takže ten tréninkový den bude nějaký atypický, strávíme ho nebožství na workoutovém hřišti, pak půjdeme se zabíjat a zakončíme to v divoký šárce koupalištěm a obědem na kopanině. Je to spíš takový utužovací, aby kluci trošku jakoby se zabíjali, zaposilovali a zároveň potom i společně najedli. No a pak jdeme do závěrečných dvou týdnů, kde budeme mít ještě poměrně do zápasu, až se to doladí na první mistrák. Který bude 5.8. doma s Braníkem, aby jsme pořád už zvali naše fanoušky. Jo, tak je tam se dvojzápas, že jo, ráno Raptoři, Bčko. Pro nás to jsou oba dva ty zápasy stejně důležitý, protože chceme být úspěšní ve obou soutěžích. Proto ten kádr máme, jaký máme, aby jsme prostě zvládli obě soutěže a mohli jsme pak udělat zápisní po zápasech. Dále děkujem a dneska jste nám udělali radost a těšíme se na další vývoj přípravy směřující k prvnímu mistráku. Jo, já taky děkuji.